Ahoj, v dnešním videu se společně podíváme na ukázku, kterou nám připravilo GGG, neboli Grinding Gear Games, který dělají Path of Exile 2 v rámci svého Tokyo Expa, který probíhalo někdy už tenhle ten rok na podzim. V rámci Tokyo Expa jsme se dozvěděli spoustu informací, o kterých jsem vás už informoval, takže pokud máte rádi Path of Exile 2 nebo se na ně chystáte, tak se mrkněte určitě na můj kanál Vektor Břenek. Každopádně, to, co se dneska dozvíme, tak máme tady ukázku, kde nám bude hostovat Jonathan Rogers společně s Wei Yoshidou, který je bývalý vlastně prezident Sony Entertainment. Takže docela zajímavý, prej tady tenhle ten Shui, nebo jak se to čte, dokonce hraje Path of Exile jedničku a je zvyklý právě na takový ty jako rychlý buildíky a tyhle ty věci. Takže jsem zvědavý, jak na to docela bude reagovat. Budu vystříhávat jenom ty nejzajímavější momenty, nedivte se, že tady není úplně všechno. Plný video najdete samozřejmě na oficiálním kanálu Path of Exile, má asi 30 minut a není pro nás úplně podstatný. Takže bez dalšího kecání, pojďme na to. Tak, začínáme hnedka tady s Mercenarym. A popisuje nám, že hra je opravdu pocitově jiná a ukazuje Yoshiovi, že, bo Shuiovi, jak se jmenuje, nevím, budeme mu říkat Shuiovi, prostě mu ukazuje, že Mercenary je v podstatě snaha o to, aby měl hráč pocit, že hraje střílečku. Jo, že vlastně ta zbraň má jednotlivý mody, můžete hrát jako s assault rifle, můžete hrát s brokovnicí a teďka ukazuje, že můžete třeba jako zmrazit nějakýho nepřítele s jedním útokem a s druhým ho rozstřelíte a tím ho jakoby rozpadne se na kousky. Teď se svapnou na assault rifle, takže jako na kulomet. Má to různý synergie, takže on je třeba nastřílí tím assaultem a pak je dorazí tou brokovnicí a oni berou víc damage. Jo, že třeba i může třeba tím assaultem piercovat armor, až si teďka dal nějaký ice krystaly a jo, a když teďka přestudou monstra, tak berou víc damage, jakoby jsou zpomalený, jo, a tak dále. A zároveň si jako bodají o ty rampouhy. Obrovský strom. Tady se vždycky jakoby vymění ten střed a všechny klasy de facto jako začínají z toho stejného středu, ale záleží jakoby jaká jste ta klasa. Když se vám jenom vymění ten obrázek a začínáte jakoby buď to tady, nebo prostě tady, tady podle toho, jaká jste klasa, je 12 klas a je to vždycky po dvou a neřeknu vám, jaká je z jakýho jakoby vršku, ale tuším, že třeba čarodějnice je prostě tady nahoře, tak jak to bylo a potom jakoby delší klasy se prostě točí jakoby po směru hodinových ručiček. Snažili se to zjednodušit pro nový hráče. Tady je třeba skill systém, je to funguje jako v Diablo 2. Můžete si pořád vybírat skilly z jiných klas, jako v Path of Exile jedničce. Ale prostě pro ty nový hráče je tam spousta doporučení a customizací, že prostě jo, hraješ Mercenaryho, tak ti to jakoby nabízí, doporučuje prostě skilly pro toho Mercenaryho a tak dále. Ale nejsou tam limity, kterých jsme se trošku báli, že třeba bys nemohl hrát s Mercenarym, já nevím, Molten Shell nebo něco podobného. Vypadá to, že budeš moct. Jo. Když jsi jakoby nový hráč, tak zůstaneš s doporučením a když ne, tak můžeš dělat, co chceš. Ale jakoby zajímá mě to třeba z pohledu toho, že když máš prostě fakt třeba toho druida a má tu jakoby nějakou tu klasovou vizualitu, nějaký ten pocit a tak dále. Jestli to jsou prostě třeba, vezmu příkladem fakt ten shapeshifting, že se může ten druid třeba proměnit do medvěda, jak už to ukazovalo na nějakých předchozích ukázkách. A najednou jestli takovýhle kouzlo je čistě jenom pro tu klasu, anebo jak tady říká Jonathan, že může hrát de facto skoro všechny kouzla, jestli jsem to pochopil správně, výjima toho teda, že některý ty kouzla jsou označený podle tý, jaký zbraně jakoby požadujou, tak mě právě zajímá, jako ty si vezmeš Mercenaryho, ale budeš moc hrát třeba druidí kouzla na transformaci, to by mi úplně smysl nedávalo upřímně, podle mě by to úplně ztratilo význam toho tam mít nějaký class system, ale snad se to rozvíme. Tady je ukázka support gemů, taky to zjednodušili, už to není v itemech, jak jsme byli zvyklí, prostě nemáte to tady. Jo, máte tady prostě support gemy.
A tady to taky říká, že ti to jakoby vezmeš tady nějaký kouzlo v tom levém panelu a tady si proto můžeš dát ty support gemy. Ale ono ti to prostě zase doporučuje, ty, který by to jakoby bylo ideální, a tady ten zbytek je už prostě na tobě, jestli si to tam dáš nebo ne. Ale zase pro ty nováčky tam bude něco jako recommendation. Samozřejmě půjde to vypnout tyhle ty různý highlighty, jenom to tam takhle je. No. Teďka tam dal multiple projectiles a vidíte tady jakoby DPSko, vidíte, jak má level ten skill a dokonce tady nahoře vidíte síla, dexterita a inteligence a třeba tady tyhle ty čísla, které jsou tady teda bohužel jako napsané v nějaký asijském jazyku, tak je ten problém v tom, že to ti tady ukazuje, ty třeba máš jakoby 2 ze 6 a to znamená, že máš podle mě 2 obsazený, že tenhle ten game vyžaduje jakoby 2 dexterity a 6 jakoby máš celkově. A ty, aby sis prostě mohl dávat víc těchhletěch třeba zelených support gemů, nebo třeba na větších levelech a tak dále, tak musíš mít pochopitelně víc toho primárního statu. Jo, takže když prostě budeš chtít mít hromadu těch různých support gemů, tak třeba na dexteritu, tak musíš mít třeba 200 dexterity, abys to jakoby vůbec unosil a zároveň taky nemůžeš mít stejný support gem v několika kouzlech, můžeš si dávat to jenom jednou, takže když máš tady třeba multiple projectiles a dáš si to sem, tak už si to nedáš sem. Takže musíš přemýšlet i takhle, jo, nejde to zase oproti pátovi jak za ledničce, to si mohl kombinovat jak chtěl, tady to má nějaký limity. A když tady ukazují, že když jsi jakoby zkušený hráč, tak tady vypneš recommendation, tady dole. Tohle jsou jenom jakoby support gemy, který ti to doporučuje pro to kouzlo, jo? A mimochodem tohleto první kouzlo, takový to větší, který je tady nahoře, tak to je tvůj basic attack, to je tvoje třeba, když má kuši týpek, tak to je jakoby střela z té kuše. Takže ty si můžeš dávat nově i support gemy prostě do všech zbraní, že můžeš jakoby hrát jenom na zbraň. Že najdeš nějaký brutálně cool unique, který má superový nějaký autoatak a můžeš hrát přes ten autoatak té zbraně. Což mimochodem krásně se potom jako doplňuje s tím, že třeba stavky jsou udělané na summoning v té hře, jo, a tak dále. Vantky mají třeba nějaký fireball v sobě a tak dále. Takže i ty defaultní útoky, které v sobě nosej ty zbraně, tak můžeš nově přes ně vlastně dělat buildy, což nešlo samozřejmě pátovek z hladničce. No a teďka tady dole on vypne ten recommendation, to doporučení pro ty nový hráče a sleduj. Jo, a teďka tady prostě vidíš jakoby desítky potažmo stovky prostě různých support gemů, který tam můžeš dát. Samozřejmě tady už se ti to filtruje, jenom jakoby na to, co tam pravděpodobně jako zasadit jde. Nevím, jak je to s tím, že tady musí být něco šedě, to jsou možná potenciálně nějaký jakoby třeba gemy, které tam dát nejdou, nevím, jestli tady zobrazuje celý seznam, ale to se asi dozvíme brzo. No, velice cool. Možná jsou to vlastně gemy, které on ještě nemá, bych předpokládal. Protože oni taky udělali nové to, že ty sbíráš vlastně ty gemy, které jsou vidět tady v inventáři, vlastně pod mojí kamerou, hnedka to tady ukážu, doufám, že to tady bude někdy. Jo, tady vlastně vidíš pod mojí kamerou tyhle ty gemy a ty je vlastně hledáš, dropuješ je, oni mají různý levely a ty je potom jak je opracováváš a z toho získáváš ty gemy. Tady nám ukazuje Warriora. Tohle je skvělý. Vy můžete, když třeba takhle používá to kouzlo, tak týpek prostě, tohle je jakoby dvoufázový kouzlo, kdy ty bouchneš do země, odrazíš se jakoby a bouchneš znova, že jo. Že uděláš takový jakoby prostě tu zbraň otočíš a ty seš schopnej redirektovat ten úhel, takže prostě to dáš před sebe, pak pohneš třeba myší nebo tím WASD, protože to bude ovládat, nebo budeš moc to ovládat pomocí WASDčka, tak se prostě otočíš tu postavu a on bouchne třeba doprava, protože se ti tam ta mobka třeba uskočí nebo něco takovýho, což je samozřejmě skvělý a zároveň si všimněte, jakou má váhu ten Warrior, že opravdu jako útočí s tou těžkou zbraní a úplně to tam tak jako dopadá, je to strašně dobře pocitově udělaný. Jo? Můžete dodge cancelovat, takže začneš útočit a můžeš kdykoliv prostě uskočit do mezerníku, ale bacha, mezerník tady v té hře nedává nesmrtelnost. Není to jako prostě v soulsovkách, takže ty si klidně skočíš do útoku, smůla, dostaneš damage. Ten úskok je tam kvůli boss mechanikám, protože spousta bossů udělá ti třeba laser přes zem, musíš uskočit, protože jinak tě to sejme. A ty bossové jsou tady fakt jako dost brutální. Jo. Teďka dělá nějaký magma ground. Aha. A když prostě on udělá jedním kouzlem na zemi prostě ten magma ground, tady prostě tu roztrženou zem s tou lávou,
A to druhý kouzlo je na to interaktivní a takhle to bude hodně v různých jakoby případech. Takže on teďka, když používá slam kouzla, to je prostě speciální kategorie, kterýma bouchá tady do těchto jako lávových kouzel, tak ty lávový kouzla typicky mají interaktivitu, že začnou znova pulzovat a můžeš jakoby jim třeba prodloužit tu dobu trvání, zvětšit jim to damage a tak dále. Samozřejmě záleží kouzlo od kouzla, tady v tom případě oni začnou jakoby pulzovat a dávají víc damage. No? Vidíte, že to vždycky jakoby zapulzuje znova, jak kdyby to tam zrovna položilo. Takže to jako de facto reaktivuje prostě pomocí toho slam kouzla, což je totálně boží. Jako těch možností, co tam bude s těma kouzlama. Insane. Co? Teď tady říká, že se snažili to udělat téměř s jakýmkoliv kouzlem. Jo? Takže to bude fungovat prakticky, když do toho bouchneš prostě s jakýmkoliv jakoby kouzlem, tak to můžeš jako reaktivovat. Předpokládám označeným jako nějakým tím třeba slam kouzlem. Teďka tady kouří nějaký Stampede. Aha, OK. Teď tady dá na zem tohle. OK. Hodně zajímavý, týpek načaržuje dopředu, bouchne do země, tím by to mohl aktivovat, ale ono se za ním udělá prostě jak kdyby minový pole, nebo jak bych to popsal, prostě nějaký jako pulverize a ten reaktivuje tohleto taky. Teď tady ukazuje nějaký jakoby lepší kouzlo, Hammer of the Gods, jo a prostě tady zavoláš obrovský hammer, který prostě dopadne na zem. Tady máme nějakého bossíka, kterého jsme ještě neviděli podle mě. Jak je takový vohnivej. Tady je jenom taková zajímavost, že vy vlastně, když jste u bose, tak si myslím, že nemůžete obnovovat elixíry a zároveň, když se přes toho bose nedostanete, tak se nedostanete do další jakoby lokačky. Takže vy jste odkázaný vyloženě k tomu, abyste toho bose porazili na jakoby one take a pokud to nezvládnete, tak musíte farmit, dokud to prostě nedáte. Jo, jinak se prostě neposunete v kampani dál. Ta kampaň bude pro poječko pořád za mě asi velice důležitá a docela bych se i vsadil, že bude pořád neskipovatelná. Jo, prostě pro to POE je to asi takový jako podpis trošku v tomhle, že oni se k tomu tak jako upsali, že to v jedničce nikde nepřidali tu možnost skipu. Já se obávám, že tady to bude to samý. Teď to říká, že mají checkpoint systém nově, takže když umřeš u bose, tak se objevíš před bosem, jakoby před arenou a můžeš to zkusit znova. Jo, takže tady na minimapě vidíš takovou modrou značku, to je checkpoint. Tak, tady už toho bose má skoro zabitýho, ono mu to trvalo asi 2 minuty, než jsem dostal do té fáze. Tak. A super, jo? Prostě zabil ho, obnovili se mu potky. Dostal tam nějaký. Počkej, co to dostal za item tady? Jo, nějaký jenom rarovej. A ono celkově ty itemy to vypadá, že budou jako mít menší drop rate o dost. Tak, teďka nám tady hraje Manka. Taky velice zajímavá. Říká, že hodně tady ta klása je založena na kombech. Jo. Že on prostě jedním kouzlem hituje nepřátelé, kolem nich to udělá prostě orby. A on potom ty orby z nich může jakoby vysát, mít je kolem sebe, takový power charge a ty jeho útoky, které jakoby jsou označeny jako heavy útoky, třeba tohle, tak můžou skonzumovat jeho orby, aby dali víc damage. Takže to je třeba jako jedno z komp, který může používat. Hej, víte, co by byl fakt jako brutální balls move od vlastně vývojářů pátových zal? Kdyby přidali žoldáky, protože oni de facto, oni tady už to mají celou tu mechaniku. A kdyby natrhli prdel Diablo 4 se žoldákama, který by 100% byly lepší, jsem si 100% jistý, že by byly lepší než to, co předvedli teďka v expanzi Blizzard, tak to by bylo jako masakr. Co si o to myslíte? Jako oni už to de facto mají, že? Tady s váma prostě chodí žoldák, blátí s váma, akorát jako tohle je jenom follower samozřejmě. Jo, jako hele, kdo hrál Diablo 3 a Manka, tak si teďka tady trošičku jako říká, a ten zvon taky skopírovali. Nebuďme naivní, oni hodně věcí skopírovali z Diablo 2, z Diablo 3, možná i něco z Diablo 4, ale to je úplně jedno, to je bezpředmětný, jo. Pro nás jako pro konzumenty je důležitý, že se máme u čeho bavit a že to bude dobrý a ať klidně skopírují úplně všechno to, co je dobrý, jo. Oboje dvoje ty prostě studia, mě to je jako v zásadě skoro jedno. Prostě já se chci bavit, chci mít dobrý hry a o tom by tohle to mělo primárně být ta diskuze. A dívejte, docela dostává jako damage hodně. Poisony, no. Jako dotky byly vždycky v těchto těch hrách velký problém, jo. Last Epoch to řeší strašně. Tady to prostě v POE byl taky vždycky problém. Wow. Tohle je hustý. OK. Takže teďka vlastně použil
to, že si nějak chargenul tu svoji stavku, asi pomocí těch orbů, a potom může to vlastně pomocí ostatních kouzel házet prostě vlny energie. Tak to je hodně hustý. Tohle se mi mega líbí, takový build. OK. Hej, to je skvělý, jakože si můžeš takhle nabít zbraň. Mě fakt zajímá, jestli prostě ten Monk bude moct mít jakoukoliv zbraň, jestli to chápu správně. Jestli tohle bude moct udělat třeba, víš, jako se dvouma sekerama, nebo něco takovýho, prostě něco šíleného. To je masakr, jako. Jo, prostě, podívejte se, kolik on kombinuje do sebe kouzel. Před chvilkou kombinoval to vlastně vírový tornádo s těma bleskama. Teďka to tady kombinuje s nějakýma vychrama, prostě s nějakýma tornádama. S nějakým mrázem tamhle, nebo co to tam má. Jako v tomhletom bude fakt jako mega to, že on tady má de facto tři kouzla na myši, plus jako Q, E, R, F a tady má Tčko asi, nebo na čem to má, nebo Fko, nevím, Tčko, Fko. Takže tady má jako de facto 8 kouzel, který může používat, kombinovat, a z toho, co víme, tak ty kouzla můžou mít všechny, klidně těch 5 support gemů. Předtím jste byli limitovaný typicky třeba jakoby na 2 sety a některý buildy hráli třeba jenom na 1 set, kdy jste měli jako jeden hlavní aktivní skill s 5 support gemama a k tomu jste měli pár nějakých třeba aur, nebo krisis, nebo jakoby různých prostě dalších věciček, nějakého samona nebo tak, ale teďka prostě to bude daleko důležitější právě v tom kombinování těch kouzel. A to jste viděli u všech těch klás, u toho prostě mercenaryho to bylo jedním výstřelem zmražoval, druhým je rozstřeloval. U toho válečníka bylo, že jo, jedním udělal ten molten, prostě tu lávu, druhým do toho skočil, dalo to víc damage. Tady prostě vidí, že může do sebe kombinovat různý prostě elementy a jako tohleto opravdu vypadá jako kompletně odlišnej i jako způsob hraní těch postav oproti pátové k zaledničce. Škoda, že to je všechno, bohužel, tady v tom asijském jazyce, to je blbý, že se to nemůžeme víc užít v té angličtině třeba. Hej, tohle je jako super, koukejte se na tu mechaniku, bose. Válečníci, oni se přibližují a zmenšují tu boss arénu. Tak to se skámo zbláznil, to je hustý jak svině. Sorry, že to takhle musím říct, ale je to tak. Já vás nechci hypovat, pak mi budete vyčítat, že vás to nebude bavit, ale jako já osobně nahypovaný jsem, jo. Sorry. Tohle vypadá prostě brutálně. Strašně dobře. Teďka jí dal stagger, takže bossové můžou mít stagger, stejně jako v Diablu. Tohle je třeba jako úplně z Diabla 4, jo, to je to samý vlastně. Vlastně se mi i líbí, že tady je nějaký boss, který jako nenutně je nějaký obrovský monstrum, ale je to prostě humanoid. A dává tady nějaký prostě brutální poizny, jako. To je super. Ale škoda, že ty válečníci se teda nějak nehejbou víc a že ti jako nedávají jako menší prostor k tomu, aby si zabil. Ale hele, dívej, už to půjde. Teďka mají další fázi a podle mě se pak zase zmenší ta arena. Takže když jí takže když jí nezabiješ do určitý doby, tak ti ty vojáci podle mě budou bodat ze stran, nebo něco. Kámo, teď malem umřel týpek. To je hodně hustý. OK. Jo, on mlátí do toho zvonu a ono toto damage rezonuje do okolí. Podobně jako má to teďka Roguna vlastně v Diablu 4. Ten svůj prostě totem. Jo, on to říká, že overtime je to těžší a těžší, že prostě ty vojáci se jako zbližují k sobě. Já to tady asi nechám to video, protože mi to fakt jako ten boss fight přijde úplně hustý, ty kráso. Sice to jako, aspoň vidíme, jak dlouho to bude trvat taky ten fight, chápete? Jak ten Shuada, nebo jak se jmenuje. Je to pro mě moc úžasný. Jak to, jo, že jako hráči hrajou bez koukání na klávesnici tolik kombinací kláves. Jo, ne prostě konzolista ten týpek, což je logicky, když je to Sony prezident v minulý. Tady máme ukázku začátku. A je to dost podobný k jedničce. Dokonce je takový jako podobný tutoriál. A tady ukazuje vlastně kooperaci na ovladačích na jednom PCčku, podle mě. S tím Shuodou, nebo jak se jmenuje, sorry, já furt nevím. Tady je ukázka dalšího bose.
A tohle bude něco jako taková varianta Hiloka, podle mě. Jo, startovní boss. Jo, nehraje špatně ten Sony prezident. Teď jenom ještě tady ukázka nějakých vlků, jenom nějaký monstra bych vám tady ukázal z té ukázky. Krysovlci, jako to vypadá. Taky zajímavý. Hele, boss zrovna. A to už jsme viděli, tady tu čarodějnici. Tam může samonovat ty vlky a ještě nějaký koslice nebo něco, myslím. To má prostě čarodějka. Což taky, jo. Připomíná mi to tu čarodějnici na první mapě, když přijde z města v prvním aktu, víš co? Tu ohnivou. Jako samozřejmě, tady ta je úplně na jiný úrovni a má jako víc elementů. Aha, takže když revivuješ, ale vezmeš damage, tak se to jakoby zastaví, to revivování. A vypadá to, že se to přeruší. Tady je ještě další ukázka nějakého boss fightu, tam to nezvládli borci. A tady zase jako ukázka s nějakým brutálním červem. Jako ty boss fighty jsou, ale to je strašný přepal. Neskutečný. Sorry, ale tohle to je mnohem lepší boss fight, než jakýkoliv boss fight, který je v Diablu aktuálně. A tohle to není ani nějaký důležitý boss podle mě, to je prostě nějaký, víš co, obyč boss někde. Čekujte to, co má za mechaniky ten boss a všechno. Kráso. No přátelé, to už bude pro dnešní videjko všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Za mě to je opravdu jako ukázka hodně zajímavý práce a já se na to moc těším. Nechci fakt nikoho hypovat, je možný, že prostě nedostaneme zdaleka tolik, co tady vidíme. Konec konců těch rozhovorů s těma různýma asijskými stránkama byla spousta, který nás varovali, že prostě zatím je hotovo zhruba tak 30% a že bude 6 až 12 měsíců nějaký early access. Než ta hra bude samozřejmě jako schopná plného provozu, takže určitě máme před sebou ještě spoustu čekání a spoustu bugů a všeho možného a nečekal bych žádný sezóny, i když resety tam určitě budou. Takže tak, každopádně, já se na to mega těším. Vy mi dejte vědět, jestli byste chtěli nějaký konkrétní video. Moje video teďka, který mám v hlavě, je pro vás udělat něco jako ukázku všech klas, plus minus vysvětlit, jak se hrajou, plus minus k tomu nějakou ukázku nějakých skillů, a abyste se mohli trošičku už připravit třeba na to, co vás čeká právě v tom prosinci. Počítejte s tím, že těch klas tam bude málo, pravděpodobně se předpokládá 6, takže, nebo málo, to už je více jak Diablu, každopádně určitě to tam nebude prostě úplně všechno. Tak jo, to už je pro dnešní video všechno, mějte se skvěle, pokud se vám líbilo, dejte mi lajkos, odběros, komentář, sdílejte video, mrkněte samozřejmě na ostatní videa, na členství, členové tady mají různý výhody, jako třeba tohleto video s předstihem, a taky na naše sponzory, Xzone a TS Bohemia. Mějte se skvěle, čego.